si budeme povídat o sériovém a paralelním spojení rezistorů. Rezistory můžeme propojovat sériově nebo paralelně. Sériové spojení odporů výsledný odpor počítáme tak, že odpory mezi sebou sečteme. V našem případě je R1 3,3 kiloohmů a R2 6,8 kiloohmů. Takže 3,3 plus 6,8 je 10,1 kiloohmů. Paralelní spojení odporů počítáme jako součet převrácených hodnot a tento součet je roven převrácené hodnotě výsledného odporu. Takže 1 lomeno R se rovná 1 lomeno R1 plus 1 lomeno R2. V našem případě R1 bylo 3,3 kiloohmů R2 bylo 6,8 kiloohmů. Když dosadíme, tak nám vyjdou 2,2 desetiny kiloohmů.